Všechno začalo jednoho rána na kraji temného lesa. Děti, děti, kde jste? Pojďte sem. Ano, tatínku, už jdeme. Budu teď do lesa naklučit trochu dříví do kamen a položit pár pastí, abychom měli na neděli přece něco zpátečního. Nechcete jít se mnou? Ano, ano. Hlavně buď opatrný, Janíčku. Neboj, nic se mi nestane. Osobo, neviděla jste dvě děti? Jo, budu tady až do pěti. Osobo, co pak jste hluchá? No co vás nemá, jasně, že ta tráva není suchá.